Zase páčka jistá! Tak to usne! Au! To je strašný! Není, to se musí lidem líbit. Jsi skvělá oběť. Jsi skvělá oběť. Neboj. Lidem se to musí líbit, víš? Tam s tebou, Peringo, když se tam uvelebíš nějak. Musíš udělat to ochranné koule. Tak Peringo, asi ne. Asi musíš sama. Tak už mě puste. Tak jo, ale lehni si. Já se bojím. Já asi ohudnu. Já to natáčím. Ukaž přesovky. Dobrý, stačí. Ano, dobře. Odhodila. A teďka extrémní houpání. Panské jízdy. Jo, už stačí, už to přestanu natáčet.